Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si hrajeme Rodeo Stampede a jsem tady s Matesem a Čau. Peťanem. Čau. A hrajeme si Rodeo Stampede, budeme si asi střídat po zabití a budeme hrát o moji klasickou mapku. Tak otevřeme zoo, tu už jsem dlouho nehrál stampíčko. Kolik dostaneme? Oši, kolik dostaneme? Typněte si 4500, ty říkám já. Rychle. 4800. 4000, no 5000. Co troufáš, Moty? Čau. David je nejvíš. Co to je? 4600, nice. Ty máš, kolik máš? 4600. Ty máš 27 tisíc. 30 tisíc. No a co? Já mám přesně... Tento meč, to nechci. OK, takže jdem do hry. Já mám tisícovku. Ty hraješ taky stampíčko? Já mám teprve 720, co vydělám. Dobrý, máme tu jenom krásnou mapku. Chceme ještě dvě něco uří, máme hodně. Jo, a mám elektrickou zebru. Ty chytil, no. Jsi dobrý, Kemo. To neplatí. Platí. Okay. Ještě jednou. Neptun. Kámo, ty jsi... Neptun se jmenuje. To je divný. To je v tom stampíčku takový divný jména, viď? A teď už fakt umřu, tak to je bylo jenom na rozhraní. Každý má tři pokusy. Jo, tak jo. Tak teď už potom budu mít jenom jeden. Já nemůžu teďka. Když oni si vzali Filipa, dostanu. Ježišmarja. Se jim tam posere. Kdyby se sežil nějaký písničky, tak tady máme zblatnic. No, to už je dost. O, mají takhle dva dárky. O tři do konce. Ještě mám potom jeden, ne? Jo. Tak jak jsem z tohle zají zemi, tady se nesmím zabít. Pojď, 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 prosím. Jsem zvědavý na Matese, že ten hned zase umře. No, mi sežralo, tam byl... Tě, ukáž. Tam bylo něco novýho. Co to tam bylo? Nevím, nějaký motýl, dělej! Co? Hraj! Jú! No! Pojď to vidět. Do prdele, kde to je? Já jsem měl rozehrávací kolo, Dado. No, ještě máš dvě. Jo. To bylo rozehrávací a teď už to pojedem. A jdem na to. On to zabije, jo, to je dobrý. Krávo, co to je? Skočil, skočil do vojdu. Hej, já to mám ale úplně jiný. Já jsem v jiný svět. No, to je úplně... Zvrtej na Petrovou mapku. Jsi Neptun. No tak hraje Peťan. Krávo. Peťan. Peťan TV. Peťan TV. Peťan TV. Peťan IT. Peťan TV. Tak teďka se nekoukejte, jo? Protože takhle se to dělat nemá. Totálně jsem... Může tam na velký žrát? Co? Že hra ten vlk? Ne. No už to jsem řekl. Brzo. Sbírej ty dárky, když budeš moc, jo? No a k čemu ti jsou? Potom na nový obleky. Aha, to se máš. Tam takový moldy tam nemám. Ty vole. To je máš jeden. Máš jeden. No jsem moc jedna. Potom se tam dáme ty dinosaury. Jo. Kemu? Dino, dino, dino park.
Ty vás zabíš se hlou. Máme 15 dárečků. Tady bear. The bear. Jo, když tak skákej na medvída, prostě který není obyčejný. Když uvidíš medvída neobyčejného, tak není skoč, potřebuju to. Ty jako u každého zvířete? To! Teď jde David a teď sáme dnes samozřejmě mapku. Jo! Dino, Dino Park. Dino. Možná natočíme nějaký video z rybaření. Jo, to bychom mohli jako zabíjet, já jsem úplně zapomněl. Co to? Jo. Jsem to měl. To by pnul, ježiši, proč? Tak. Teď jste slyšeli, dneska se chytíme na vzho. Vidíme, už jsme něco tam, už jsme viděli flamu lítající. To byla spíš kova, bych řekl. To je asi 40 metrů. Jo, on rán ještě k tomu. No to nedám v žádném případě za jeden rán. Co? Hej. Jo, to je easy vlastně, dobrý. Za jeden dvě. Mám... do prdele. 40 metrů. Co dělá tu zem, když se nasede? Skáče. Nic děláš. Já sedu na mise. Prostě. Já už potřebuji jenom splnit 5 misí a budu mít novou mapku. Ještě ta hudba, to je strašný. On to vysilou víc a víc. Oni jsou opilejší a opilejší. A vysilou to víc a víc. Ten zabiják. Jak to, když jsem u toho byl? Počkej, teď se usnažit. Teď kolo. Tu máš poslední kolo. No právě, to se budu čekat strašně dlouho. Se líbí ty jejich zvuky. Já asi za chvíli půjdu chytat, takže nevím jak vy, ale už asi hrát nebudu. Já musím být tryhard teďka. Ne, ten dárek nemůžu vzít. O, jsem myslel, že stoupnu toho Diplodoka. To botis. Já tam vůbec nevím na tu druhou stranu. Jsem tady schovaný. Ty vole, to jaký mám štěstí. Ne, hej, teď jsem zase u toho byl. Hraj. Ti to ukážu. Se to dělat nemá. Máš pravdu, že mi ukážeš, jak se to nemá dělat. Noc. Ježiši, já myslím, že umře. Já se s váma loučím, já jdu chytat ryby. Čau. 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 Dva. To prdala. Možná natočíme něco, ne? Jo. Co pasi dáme maty potom? Já nevím, nějakou. Nějakou píčuli. Jo, já mu to měl na mysli. Co mi to vzal, to se hajzlo. Jakou píčuli natočíme. Ty vole, já se... Vem druhý kolo. Kam 9 minut. Ano, ty jsi debil. Proč jsem debil? Proč jsi nabural? Yeah. Mám jsem dát zárečku. Bylo by dobrý, kdybychom dali 20 moty, to dneska dáme. Jo, to je jasný. To je na pána. Boha. Ještě jeden. Kam já se půjdu uškrtit. Se pověsím. Jsme tady teďka ve stanu. Je tady hrozná tma, aby se to vidí. Naštěstí ten mobil tak svítí. 18 dáreček, ale máš jiný. Chudák Mates. Nevím, Maty. To se potom rozhodne. Jo.
To bylo, už myslel, že skočí do voidu. To je nějak divný. A taky se stalo. Oni si ho vzali do stanu psa, vážně, really? Hej, mě honí T-Rex, kurňa. Jak to? No tak jsem ho viděl. On tě může honit. On může se jírat. A táta ho tam šel sehřebat. Tak až ho dají ven, já bejt mimo, tak bych ho dal ven. Bejt vím tátu jako. Já, jak ho tam můžu vůbec dát? Že jo. Sadostem. To je první pokus. Jo, ale kolik pokusů ještě budeš mít? Potom ještě dva. Logika ne, Kemo. No ale já myslím, jako kolikrát to ještě budeme hrát. Oh, jak to? To, že jsem to myslí splnit. Můžete mi někdo vysvětlit? Počkej, my jsme splnili misi a to něco, ne. A to něco znamená. Počkej, ne, znovu! Prosím, že se mi to spavne u těch dinosaurů. Jo. OK, takže Brontosaurus. Antonius. Aha, tak to uděláme. Ty, kde je Ankylosaurus? Tu je Ankylos. Jo. Dobře, tak. Budeme tam mít dva nový brontosaury. Je. To je hodně dobrý. Ještě mám dva pokusy. Jste si pamatuju správně. Je ty brontosaury budou mega op. Poštář. Ty ve, si slyšíte ten záběr jako blázen. Tak je to mělo bráchy. Ještě mám jedno. Prdeli, hm. Nebo myslím, že já se bojím. Skoč. Ty jsi na takový štěstí. Easy. Oni mají rybu asi, ale já myslím, že jim uteklo. To vám za mnou běží T-Rex a jsem ho viděl mimo. Hej. No. Na chvilku, Maty. A do prdola. Good. Mám to pořád. No. A to je špatný. Hey, já ho vidím. No já vím, že ho vidíš. Ať mě nechá. Já ho nechci. Krásně. Jak to? Ne! Já se mám fakt mluvím, Maty, toho musíme chytit, no to mám za nový brontosaury a dneska jednoho chytíme. Ale když on stál úplně u kamenu hned. Čvůle. Maty, jestli chceš klidně, mi to dej. Ne. Potom to ještě hraju já podoby. Yes. A dneska musíme chytit nějaký nový zvíře. Já. Zabiju učím. Dobré. Kým mám skákat? Co dělá, když jako skočím? Když se nasadá ten velký. Víš co viděl? Takhle tě odhodí. Sorry. To nám ještě vystačí na plotku blesky. Hele, dáleček. Čakra. Ten vem. Super, 19 dárečku, ještě jeden dáreček a budeme mít 20. A ty klid, jo. Hej,
To je prostě blbý, že když navráš do malého kamínku, no. Takže že mu prostě se já zabije. Já jsem myslel, že to To jsem taky dám. Měl s tím novým. Já jsem myslel, že to dám. Pocelat. Oh yeah. Máš to? Jsem 20, no. Jsem neviděl, kam mám skočit. Jdi do prdele. Oh yeah. Yeah, come on. Zrychlej trošku, ne? Trošku, záběr. Ne. To jsem se šel. Ty vole, co to je? Ty krávo. Jak to slyšíte? Tvoj kapřík. Tak je to kapel. No, no ne, to nevíš. No, tak to je jenom nějaký tvůj debilní odhad. To se oživím, protože já chci toho, já chci nový zvíře. Musíš. No bo, nic se ne, nebuglo. Tak to bylo hodně těs. Já jsem letěl a ono už tam padalo ten asteroid. Hej, já chci toho brontosaura. Já chci toho brontosaura. Tam byl novej, že jo? Ne. Jo jo, byl tam, počkej, počkáme si, jestli tam byl novej. Aby jsme si nějak neuviděli. Ještě mám jednu. Jo. Já dneska chci novýho. Můžu potryhardit. To dneska musíme dát. Můžeš být matě. Jo. Takže to dáme. Ne, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou. Nebo jdem, dokud se nám nevypotřebovají blesky? Ne, to asi ne. To ne. To má dlouhý. Jo. Ještě dokud nechytneme novýho. To ještě díl. To nemůže být díl, protože to nám potom ubydou blesky. Nemůže, ani. Ještě kolik ještě potřeba? 30. Wait, počkej, ještě si dám jedno. To neplatí to takhle. Jedno, já mu poslední. Mám poslední šanci. Rozumíš? Celkem dlouhý video. Pojď. No, dobrý. Tak pojď. Ne, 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 oni honí. Oni honí T-Rex. Počkej, tu my si dáme tuhle s těma. To doufám. Vyskoč na něj. 37. To má 3. Chci ho zabít, sválně. Oživím se. To bude nový. Tak, lidi musíte na to. Teď. Ne, to si děláš prdel. Ne, ne, já jdu ještě hrát. Ne, ne. Jdu ještě hrát. Hej, tam byl i novej T-Rex, počkej. To něco chytíme. Nevím, jestli něco chytíme, ale... To je takových nových zvířat. Si chytíš tím. On sen. Počkej, my jsme ještě nesplňovali tu misi s tím. Ne, nesplňovali. Teď až. Teď až, no. Je tady mládě. Tu misi tam je jenom mládě ještě. Ne, to není mládě, ten tady byl jen tak malinký. Nasrat. A rozmazat. Nebo ono to odpál kobalo T-Rexe. Ty vole, pokolikátý ho jdu chytat. Ne! Lidi, já to střihnu a až nějakýho takovýhle chytneme, tak se k vám vrátím. Lidi.